Ježiš, zase do práce. Jdu na mojem Jeepovi Monster Trucku na mojem. Jdu do práce. Ale jako pokud tu dáte 5000 lajků, tak natočím další video z Brookhaven, no. No, ale... a to co je? To je postihlé město, toto. Jdeme do té naší práce. Jako moc nezarábím, ale jako nedobré, jako ľudia, napište do komentára, jaké video mám natočit potom. Ale na blboviny nereaguju. Dobre, konec. Já dávám padáka z této práce. Vypadněte. Já rychle jdu za prezidentem. Počkat, ale vlastně prezident bývá na ostrově. Ne. Dobre, takže dneska, ľudia, ideme na ostrov za prezidentem. Jako... Takže jedeme. Zatáčky prudké, prostě zrychlíme si to. A dáme si poradné vysoké kola. Takhle. Tak toto je teraz náš Monster Truck. Porad zatáčam, jak sa vede. Pridaj. To jede nějak rychlo, ludičky. Tak jedeme. Takže jsme zaparkovali. Co tu nejsou lodě? Co až zajtra? Tak se pojďme vyspat. Dobrou noc. Budeme spát v autě. Takže už jsme vstali. Tam bývá starosta. Už, počkat, co? Někdo nám ukradl auto, no to je jedno, hlavně, že tam je člun. Budeme muset prespat u starosty. Tak, co? Zelený? Super, takže a tam už mám, vidíte, ne, proč muselo začat pršat? Jedeme za starostu.
Nějak to nejde, ten člun, dámy a pánové. Tak jdeme. To sněží? Tak jdeme zaklopat. A zazvoníme, jak správně. Kdo zase otravuje? Tak jdu se podívat dole. Tak. Čau, Bunny. Dobrý den, pane starosto. Někdo mi ukradl auto, takže asi presím u vás a tu je nějaká zombie apokalypsa. Prosím, zombie apokalypsa ovládla Brookhaven part 2. Neovládla, ale aj odvládla. No takže jako nějaká zombie apokalypsa, že vraj to má být hlasli ve zprávách. Jaká zombie apokalypsa? Jaká zombie apokalypsa? Pojďte dál. Jak si to představujete ve zprávách, podívajte. Pozor, mě dohlásil, no prostě jsme tu našli takovou oběť. Už to policajti odvedli na doktorovi a zjistili, že je to zombie. Tak jsme ho rychle zavřeli do kletky. Ale bohužel se vypustil. Zachraňte se, kdo můžeš, zachraňte se, kdo můžeš. To mi nikdo neříkal, rychle. Mucánku, zabarikaduj se, já se toto postarám. Jo, jasně. Tak já jdu dom. Tak čau, starosto. Dovi. Trošku si to strihneme. Jsme sem došli, lodičky. Rychle. Musíme se poradně zabarikadovat, lebo už se blíží. Už jdu, neboj. Zombie se blíží. Co nerychle musíme zamknout dveře, zabarikadovat okna. Zamykáme a jdeme barikádovat. Rychle zabarikádovat. Ještě tohle. A hlavně garáž. Počkat, kde mám garáž? Jo, vlastně nemám. To jste neviděli. Rychle se schovat do mého tajného úkrytu. Jsme tu schovaní. Pro pár 3 dejte 5000 lajků a odběr.